krásně na těch horách tady. Tady moravský Alpy nebo co? Kdo máme frajera? Dobrý den, dobrý den. Dobré, stačilo. Hygiena, jo, 2 metry, kámo. Všechno je na novo, jak z fabriky to je. Krása, ale já jsem si všiml, že tady je něco na tom zadním nárazníku. Ne, hygiena, jo, ty 2 metry od větu. No, já se to jenom podívat, ale. Ono vám to hodí trošku perspektivu, tam se trochu láme světlo, sloup couval a jenom trošku tuklí, to se rozleští. A ten motor je v pohodě, já jsem tady na CarVerticalu našel, že byl nejspíš měněný nebo něco. Ne vůbec, to je fakt jako držák, V8, ale Vános, funkční. A nic z toho neteče? Ne vůbec, to je V8, to všechno sežere. No a tady nějaká louže. O, to už tady bylo, že jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na CarVertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na CarVertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Vítám tě u nového videa. Dneska netradičně za mnou nestojí úplně moje auto, ale Honza, protože garážuje Supru u mě v garáži, tak jsem se s ním domlouval, že by bylo dobré, Honzo, já jsem mu volal, říkám Honzo, bylo by dobré tu Supru projet. Auta nejsou dobré, když stojí, chtělo by to trošičku projet, víš, brzdy, motor, toto, tamto, však to znáš. A Honza říká, tak jo, tak to projeď. A říkám, tak natočím o tom mají videjko, nebude to vadit? A Honza říkal, že ne. Takže dneska natočíme Supru MK4 od Honzy mým pohledem. Ještě než se budeme projet, tak si obejdeme to auto zvenku. Já ti na to řeknu nějaký svůj názor, co se mi líbí, co se mi nelíbí. Potom si půjdeme sednout do auta a budeme se projet. A večer se půjdeme co? Zase projet. A pak to co? Schováme do garáže a už se nepůjdeme projet. Úplně první věc, co se mi líbí, a já jsem to i studoval, jaké jsou možnosti, tak tahle Supra má OG nárazník, což je super. Je tam jenom takové decentní lipo z plastu, kterým vlastně je obehnané celé auto takovou matnou plastovou linkou. A já jsem se díval, že na Supry, tak jak na ZK, se dělá lipo, které má vlastně tady otvory a je to hodně podobné jako ty nádechy vzadu na brzdy a vypadá to strašně cool. Takže já, kdyby bylo na mě, tak já si objednám rozhodně to lipo a nafituju ho na to. Jsou dva typy. Jeden je takový, že vystupuje tady nahoru, ten plast, což se mi vůbec nelíbí. A potom je ten druhý, který má jenom tady ty díry a pokračuje ve spodku. Ten vypadá super, není to ani nějak extrémně drahé, protože je toho plný eBay. Decentně to změní look té Supry. Mně se upřímně, napiš mi do komentářů pod tohle video, jestli se ti líbí takové ty přelaminatované Supry, které mají úplně nesmyslné nárazníky prostě a vypadá to tak, jak to vypadá. A vím, že mám spoustu aut z laminátových věcí a mám tam polepy anime a tribaly a tak, ale za mě Supra by měla zůstat úplně clean as fuck. Rozhodně. To samé Sky. Na Sky se to prostě nehodí. Ten prostě má být modrý s karbonovými doplňkama a tak to má vypadat. To samé Supra. Co se mi mega líbí, tak Honza dokoupil originál lampy, protože Toyota obnovila výrobu a dokoupil tam úplně nové lampy, protože samozřejmě ty staré už byly dojebané, nešlo to moc rozleštit a Honza se proto rozhodl, že tam dá úplně nové a samozřejmě ty světla dělají strašně moc na tom autě, takže to dodalo tomu autu úplně nový look. To, že udělal nějaké rozleštění, keramiku a věci a doladil si místa, které bylo třeba, tak za mě taky super, akorát prostě je to černá barva a je na tom vidět úplně všechno. Je tam sem tam vidět trošičku prostě krupice, jak kdyby některé části byly stříkané. A umyješ to, tak jsme to umyli my a je to zase špinavé. Takže to je trošku nevýhoda černé barvy a nevím, jestli bych úplně černou barvu kvůli tomu chtěl. Ale na druhou stranu v černé barvě ta Supra má hrozný respekt, podle mě. Samozřejmě dělá se ve žluté, dělá se v červené, dělá se v bílé. Já nejsem moc zastánce bílých aut, mně se to prostě moc nelíbí. Nevím proč, rozhodně ne na Supře. Když jsem se díval, tak třeba červená vypadá taky fajn, ale už to nemá takový respekt. Ta černá Supra prostě, záměna, jsme se dívali před chvilkou, a záměna na bronzových kolech je to úplný masakr. A já bych to tak rozhodně nafitoval. Potom další změna, kterou Honza udělal, dá tady Bremba, úplně nové čelisti, úplně nové kotouče. Jsou jenom na předku, na zadku nejsou. Chápu, že asi nechtěl do toho investovat tolik. Předek je samozřejmě důležitější, co si budem. Jediné co, tak tady jsou gumy, které úplně nefitujou, takže jsem tam se chytne, že to jako trošku zadře, ale to si myslím, že se všechno doladí. Já bych tam dal asi i jiné kola, já bych tam dal pořádné limcáky, asi nějaké worky nebo něco takového vyložení jako JDM japonského, aby to mělo úplně ten pravý japonský feel. Tady můžeš vidět potom tu plastovou linku, která vlastně se táhne pod celým tím autem. Trošičku to rozbíjí rysy toho auta, ale otázka, jestli to lakovat nebo ne, protože podle mě to má zase funkci tu, že to ukáže ty tvary toho auta tak, jak jsou. Zase dá se sem dokoupit ten, nevím jak to nazvat, lém, možná práh, trošku jiný. Vypadá tak jak vzadu, že pokračuje sem a je takový víc roztáhlý. Ten by se možná hodili k tomu lipu, ale tohle je prostě OG, tak jak to má být. A to se mi na tomhle autě líbí. To můžeme vidět jako další a mě baví, jsou tyhle ikonické nádechy, které tam samozřejmě nejsou úplně jen tak. A za mě tenhle prvek tohoto otvoru nasávacího je dost ikonický na Supře. Zadní kolo je trošičku konkávní, přední není vůbec a jsou tady 245 jenom. Jsem čekal, že jsou větší, protože se to vypadá jako mnohem větší salám. Ale na Supře musí být hrnce takové, že v tom uvaříš guláš. Musí. Prostě to neexistuje. Tak jak podle mě to má být i třeba na 14. Nebo na Sky, nevím jestli úplně tolik, ale celkově prostě, když máš auto fakt s nádherným límcem, tak je to úplně boží. A tahle Supra měla jít k zemi trošku, ne hodně, jenom trošku, a měla by tam mít pořádné hrnce. Doufám, že jsi stejného názoru, pokud ano, tak klidně mi hoď třeba like na tohle video a uvidíme, kolik se jich tam nazbírá a kolik lidí tu má rádo hrnce, jako já. Jedna z mála dodělavaných věcí je tady tohle křidelko, které tady má vlastně nalepené na okně závity a je to tady prošroubované, takže to jde krásně demontovat, což se mi líbí, protože to bude zase OG. Super je, že to tvoří takhle jakoby jednotnou linku s tím křídlem. Vypadá to fajn. Jsou dva tábory, jedním se to líbí, jedním se to nelíbí. Ale mě třeba to docela baví, je to takové zpestření toho auta. Hlavně tím, jak je černé, tak tam je strašně moc prvků, které i zaniknou. Protože prostě černá je taková. Co bych určitě já udělal, a Honza to neudělá, protože ho znám, tak tuhle věc bych dal pryč a zaslepil bych jenom díru na tuhle věc. Protože prostě to kazí strašně dojem toho auta, ten stírač vzadu. Já vím, že má funkci, že stírá, ale jak často používám, položme si ruku na srdce, jak často používáš zadní stěrač? Moc ne. A když ho nemáš, tak ho nepoužíváš vůbec. Takže já bych to rozhodně demontoval a jenom bych tady dal záslepku. Pak je problém, že někdo přijde a co to tady máš? Zamašně ti záslepku a ta záslepka ti propadne do kufru. To se mi stalo tisíckrát, takže na to se akorát dávejte bacha. Co mi trošičku mrzí, že tahle antenka má nejspíš pokažený motorek a ten pocit, když si to představíš, že si zapneš to originál rádio, podíváš se do toho zrcátka a vidíš, že tam vyjíždí ta antenka. Já vím, že spousta z vás to třeba nechápe a nehrotili by to, ale prostě když ti vyjede ta antena, když si zapneš to rádio. Dál tu máme samozřejmě ikonický nápis Supra, který nesmí chybět na žádné Supře a ten, kdo si ho sundá ze Supry, tak je úplný magor. Ty zadní světla si nejsem úplně jistý, jestli jsou úplně OG, minimálně na nich podle mě je nějaká folie nebo nějaký nástřik, aby byly trošku tmavší. Ale mně se strašně líbí, já jsem našel Anglány, protože jsem to fakt studoval hodně a dělají si takové ty světla, které si propojíš vlastně s mobilem a můžeš si tady psat texty, anebo tam můžeš nastavit jako různé vizualizace a tak. Já vím, že to není úplně originál, ale je to za mě strašně cool, i když samozřejmě musí to být v nějakých mezích, aby to splňovalo to, co to má splňovat. Věc, která na tohle auto za mě patří, vedli jsme zase s tomu hromadu diskuzi, že někomu se líbí Supra bez křídla, někomu s křídlem, někomu s headcutrem. Headcutter možná není špatný, pokud máš 1000 koňovou bestii rozřezanou s bodykitem a se vším, ale na tohle bych třeba headcutter rozhodně nerval, protože takhle v tomhle setupu, jak to je, to vypadá prostě nádherně i ty linky. Jediné, co se mi trošku nelíbí, tohle brzdové světlo, rozhodně by na něm mohla být nějaká folie, která by ho trošičku schovala, protože mi to tam přijde jak jízva od Harryho Pottera, kámo. Fakt, když se na to podíváš, tak prostě je to, kámo, jízva na čele. Mhm. Potom, co samozřejmě, i když zase se bavíme o tom, že to není OG, tak tenhle výfuk si tam Honza dal, protože to tolik nebudí pozornost. Ale do na japonském autě má být obrovská roura, která prostě tam patří. Já mám vlastně na všech autech úplně výfuky s obrovskými průměrama a myslím si, že do té JDM scény to prostě patří. Tady by to nemělo chybět. Budeme se teďka pát do interiéru. Samozřejmě ano, otvírám opačné dveře, protože je to pravostranka. Sem tam se mi to stane, i přesto, že vím, že to je pravostranka, tak jdu a nasedám do těch levých dveří. Co mě baví na tom interiéru? Takže u spolujezdce je fakt mega místa. Jsou tady ještě dva kastlíky takhle udělané. A cítíš se tu fajn, protože Supra je ikonická tím, že dávají si takhle ty memečka, že vlastně to vypadá jak stíhačka. To si ukážeme tak chvilku od pohledu řidiče. Hodíme ti tady teďka i to memečko. Mě to baví v tom, že ten spolujezdec tady prostě sedí, má tady spoustu prostoru a vlastně tomu řidičovi vůbec nezasahuje do toho. Je to celé kompletně oddělené, působí to strašně skvěle. Ne z pohledu spolujezdce, ale z pohledu řidiče. To je prostě boží, protože ty si sedneš do malého kokpitku, dejme tomu. Fakt to filuje, jak kdyby si letěl v raketě. Fakt prostě to tak je, ještě ty větráky a všechny tady ty věci, co si ukážeme za chvíli, tak to evokuje prostě tu stíhačku, takže ty memečka nejsou jako jen tak. A samozřejmě výkonnostně se nebudeme bavit o tom, že to je stíhačka. Takže tohle mě na Supře mega baví, to Sky třeba takhle nemá. Jinak spolujezdcová sedačka je klasický ručo stručo. Sednu si, bych se posadil tak, že někoho vezem vzadu, jo. Neekonomi mod, jedeme třeba jenom kousek, jo. Takže neekonomi mod, nechám to tak. Tak ty tam nesedneš vůbec. Sedíš tam normálně? Jedeme. Jo, jo, sedím, no, akorát mám hlavu zaraženou, kámo, v kolenech. Jako absolutně, kámo. Počkej, hlavu si musíš trčit sem, podle mě. Takhle se to celkem dá. Tak je to celkem v pohodě. Akorát bych tak jel možná na benzínku z garáže, dál asi ne. Hlavně tady jsou kožené sedačky vzadu. Já jsem z toho všiml už o víc Japonců. Vepředu dělají látkové, zadek je kožený a zadní sedačky jsou kožené. Nevím, proč to tak je, pokud to někdo z vás ví, teď pustíme z toho vězení. Pokud to někdo z vás ví, tak to napište do komentáře pod video, protože jsem si toho všiml už u více aut. Honza tady má samozřejmě vychytávku, která je rozhodně potřebná k tomu, když máš pravostránku, ale mekat si tím asi nevemeš. Půjdeme se pát teďka na moji oblíbenější stranu, a to je ta řidičova. Ale vypadá to prostě jak ve stíhačce. Měl bys tady každopádně doladit rozhodně, buď to originál, to krytí, té manžety a nějaká řadička, protože tohle vejce kovové je pěkně hnusné za mě. Jak jsem říkal, u spolujezdce je sedačka ruční. U řidiče ty zvuky, co vydává, nejsou úplně... No, ty zvuky, které vydává, už to nebudem trápit. Ty zvuky, které to vydává, nejsou úplně líbivé, ale je v elektrice. Co mi trošku štve? Ta sedačka už má vychozené ty motory. Ten spodní. Cítíš to? Slyšíš to teda? A teď, když přidáváš, kámo, tak ono to vlastně jakoby vždycky s tebou cukne, víš, nebo zabrdíš a cukne to s tebou a je to takové nepříjemné. To by mi asi vadilo upřímně. Dost. Tady mám klasické otvírání kufru a nádrže. Potom si ještě ukážeme, jak to vypadá v kufru, jaký tam je prostor. A samozřejmě nakonec, než se půjdeme projet, si ukážeme tu nádheru, co se skraje pod kapotou, protože to je regulérní japonské porno. Takže okna jsou v elektrice, je tady centrál, je tady zamykání oken. Oh shit! Kámo, to je top! To je prostě top. Zrcátka v elektrice. A teď sem přijdeš, otevřeš ty zrcátka, nastartuješ, vyjede ti ta anténa, kamo, a máš takový vibe, že můžeš prostě jít klidně na konec světa. Tady máme štelování zrcátek, teplotu motoru, stav v nádrži, který většinou, i když natankuješ plnou, tak za chvíli je prázdný. Ukazatel rychlosti dělá tohle, tak ručička na benzínu dělá tohle. Uprostřed je samozřejmě otáčkoměr, krásně, je to krásně rozvrhnuté a fakt, když sedím, tak mám úplně nad vším přehled, je to úplně dokonale vymyšlené. Vidím každou ikonku, každou věc, každé nastavení, nájezd kilometrů a čas je tady digitální. větráčky. Ty spolujezdcovy jsou normální, ale tady ty řidičovi, ono to nebude vidět, ale tam jsou ozubené kolečka a když s tím točíš, tak ono se to přizavírá jak lopatky na lodi třeba. Nevím, jestli to tak je originál, nebo jestli to někdo dodělal, ale tyhle věci, když přepínáš jako topení a ofuk okna a tady ty věci, i tady vlastně ukazatel, tak jsou vledkové bíle. Já si myslím, že to někdo předělal, protože já myslím, jak je to auto staré a je to prostě mě vymyšlené, chápeš, to je prostě úplně... Ty jsi zvyklý jako DJ na ty knoflíky. Právě, to mi to hrozně připomíná mixák, víš. Honza si jsem dal originál rádio, ještě jsem ho upřímně, já jsem ho ještě ani nezapl. Ani nevím, jestli hraje, ani nevím, jestli funguje, ani nevím, jestli tam je nějaké CDčko, není. Ani jednou jsem to nezapl, ani to nezapnu, protože ten zvuk a ten prožitek a z toho, jak se spíná prostě celý ten systém a mluví to k tobě to auto, tak je to úplně masakr. Fakt je to boží. Takže to je asi, co se týká interiéru, úplně všechno. Ještě samozřejmě volant. Nejsem si úplně jistý, jestli tohle je originál. Možná bych tady Honzovi třeba řekl, ať tady dá i dřevěný volant, ale klaxon klasicky nefunguje. Napište mi, jestli víte, z čeho je ten volant, nebo jestli tady patří, protože to jsem si nezjišťoval a nevím to. Za mě to docela sedí, takže to vypadá docela fajn. Kufrová část. Honzův upgrade, nevím, kam to dává. Moc místa v tom kufru rozhodně není. A se sklápí jenom ta část, aby to vytvořilo... Yes! To se sklápí jenom ta část, aby to vytvořilo jako větší kufr. To je docela cool, to se mi líbí. Protože toho prostoru tu samozřejmě moc není. Tady dáš cestovní tašku, nějakých pár věcí a tím to hasne. Ho! Nice! Tak yes, dívej se na ty gumě, jsou ještě japonské znaky, kámo, nějaké. Nice. Akorát to tam dát, tak kámo, podle mě stojíš na místě, jenom to hoří. Já jsem mega uchyl na japonské samolepky v autech. I ve Sky je mám a nikdy je z toho nesundám, ba naopak je nějak zakonzervuju, aby se s nimi nic nestalo. Předem tě upozorním, že pokud není 10 hodin večer, tak si tohle nepouští, protože... Je to krásné, že? Já vím, je to lepší, než když si pustíš nějaké stránky od 18 let. Za mě. Mně se líbí, že to je fakt stok. Má tady akorát natahané jinak trubky ke kuléru, je tady samozřejmě jiný kulér, jiný vodní chladič. Sahara nebo viska je originál. Je tady k tomu i ten kryt vlastně na tu visku. Prostě působí to čistě, jednoduše, nádherně. Je neona zlatou, ale tady se mi to upřímně líbí. Jak ten kryt prostě černý lesklý, stříbrné, nebo ano, stříbrné doplňky, nebo stříbrné vlastně jakoby to všechno okolo a zlatý nápis nahoře. Vypadá to fakt dobře, jsem rád, že to není překucené, prostě úplně do nesmyslu. Samozřejmě tenhle motor není úplně originál z Toyota Supra GTE, ale je to tuším, nechci kecat, ale z Arista, nebo z něčeho takového. Je to twin turbo, je to GTEčko, je to jak prase. Co mě trošičku akorát mrzí, tak jsme se s klukama bavili, sportovní filtr, mohlo by to být natahané nějak, ať to má prostě odstínění a nepere tady přímo ten horký vzduch, ale to už jsou maličkosti, které se prostě dají doladit. Myslím si, že kluci v Holandsku tuším a potom tady Patrik udělali skvělou práci. Tuner, a jestli ukážeme, jak to jede, tak tuner, který to ladil vlastně, tak mi bude ladit 92 i 14 a i Sky. Upřímně to, jak je to naladěné, je masakr. Odezva na plyn prostě, všecko, celý ten výkon, celý ten průběh, je to prostě střízlivé, ten pocit je skvělý. Asi to víc neobkacávejme a pojďme se už konečně projet touhle nádherou. Tak jo, máme dotočený exteriér a interiér a teďka nás čeká projížďka, takže jdeme si natankovat, počkáme si, než se setmí a budeme to projet. certified hood classic. Nigga, now my road it, nigga, now has got a 9-2. If I miss, pick it up, but it's right behind you. Nigga, now my road it, nigga, now has got a 9-2. If I miss, pick it up, but it's right behind you. Nigga, now my road it, nigga, now has got a 9-2. If I miss, pick it up, but it's right behind you. Nigga, now my road it, nigga, now has got a 9-2. If I miss, pick it up, but it's right behind you. Začala nám noc a my jsme si dali naše klasické tady fast foodové jídlo a jdeme se projet. Mě baví ten stádek, to točí a pak to naskočí, to je mega. Takticky jsme vybrali lokaci, že pojedeme i po rychlostní komunikaci, aby jsme si vyzkoušeli nějaké zrychlení a projevy tohoto vozidla, které jsou velmi výborné. Jinak co se týká pohodlnosti v tomhle autě, tak Honza to má setaple tak, že je to za mě pohodlné, může s tím jet podle mě úplně v klidu Prahu, akorát jasně trošku to duní, ale tak ty vole, to u tohohle auta prostě chceš, aby to dunilo a aby tam ten projev byl a aby si slyšel, jak si nafukuje turbo a i to s tebou celé vlastně mluví to auto. O tom to podle mě je, tyhle auta prostě bez toho to nejde. A vlastně i to je jedna z věcí, která ti dělá vlastně ten rohlík na té puse. Jedeš a prostě slyšíš, jak se nafukuje to turbo, jak některé věci tady vržou, jak prostě pustíš topení a něco v něm je prostě dojebané a dělá ti to radost, protože je to prostě starý pekač. Co mě ikonicky baví na tomhle autě, jo, ta jednička je prostě taková. Co mě baví strašně na tom autě, jak už jsem to říkal u popisování, je ten interiér. Jiřík tam sedí na svém místě a jsem tady schovaný ve svém prostoru úplně. Mám úplně nad vším přehled, je to všechno vymyšlené tak, že každou jednu ikonu, každou jednu kontrolku, všechno vidím krásně. Jinak ten tuner to naladil fakt skvěle, za chvilku si to ukážem. Už se dostáváme teďka za hranice města a tam tomu trošku šlápnem. Není to prostě jenom o tom, že máš auto, protože většina japonských aut v sérii moc nejede. S13, S14, Sky, jo, to je všechno poddimenzované brutálním způsobem díky tomu softu a potom samozřejmě pokud jsi na vyšší výkony, tak i díky tomu, že tam naspeš komponenty a naladíš ty komponenty s tím softem, tak z toho vytáháš úplně nesmysl. A to je udělané i tady, protože kdyby to bylo sériové, tak prostě ten požitek z té jízdy a to zrychlení tady není takové. Pojedeme třeba z 50 na 90, jsme teďka na 2000 otáčkách a změní se i zvuk toho auta. To potom si ukážeme, nebo to, víš co, ukáž to teďka. Slyšíš to, jak se to změnilo? Já bych to přirovnal k tomu, že se ti jakoby otevře nějaká klapa na výfuku, takový feel to má. Začne pracovat to biturbo tak, jak má a jede to prostě úplný nesmysl. Když bych tomu teďka šlápl, tak jsem v té hodnotě že? To je fakt úlet, jakože fakt je to úlet. Já bych nejradši jenom jezdil vždycky akcelerace, decelerace a furt bych takhle jezdil, kámo. Furt. A to bylo třeba z trojky, když dám dvojku, tak ta akcelerace není tak silná. Máme 3000 otáček. Jako ano, ono to jede a ty máš z toho zase úplně jiný požitek, protože ty nevíš, kdy já šlapnu na plyn a já se držím volantu, takže já to mám úplně jakoby jinak nastavené, protože vím, kdy šlapnu na plyn, kdy šlapnu na brzdu a ničeho se držím, ty to máš úplně jinak ten feel, ale trojka, čtvrka jsou úplně jako, úplně nesmysl, to je fakt jako, já jsem si chvilku myslel, že ty budíky neukazují správně rychlost, kámo, ale když se podíváš, co to, kámo, jak to vystřelí prostě. Bum, sepne to celé. What the fuck? obrovský respekt z toho auta mám. Nedostal jsem se na hranici jakoby toho zrychlení, tak to nezvládám. V zatáčkách prostě cítím, že to auto už jede po hraně úplně a musím se ubrat, musím tomu jakoby utnout. A takhle na speed je to prostě úplně šílené. A nedokážu to držet kam od soudou, prostě nedokážu. Trojku jasné, dvojku, trojku jasné, čtverku jakž takž, ale ty vole, nedokážu si představit držet pětku, kámo, do prostě 6000 otáček. Nedokážu. Prostě jak se posral. Hlavně čím víc rychlejš, tím víc tu začíná všechno profukovat a cítíš, že prostě už je to starší auto. Takže jako na speed takhle rovně je to auto úplně bomba. Ale chce to doladit tu funkčnost v zatáčkách, po případě kdyby si s tím měl na okruhu, tak na okruhu. Tam si myslím, že by si to v tuhle chvíli tolik neužil. Dáme si ještě. Poslouchejte, jak se změní ten chod toho auta. Teď máme 2000 otáček. Teď. Prostě to jsou takové dvě linie. Do 3000, od 3000 do 4,2 a pak to sepne úplně a jede to úplně jako totální šponu. Já bych fakt tohle dělal celou noc. Do 3000 hodná Supra, na 3000 nasraná Supra. A tak to prostě je a funguje to a je to boží. OK, já si myslím, že jsme si řekli úplně všechno. Já jsem strašně rád, že se to díváš do konce. Doufám, že ti tohle video bavilo a pokud máš jakékoliv dotazy, píš do komentářů pod tohle video. A já už se strašně moc těším, až budu mít Sky a natočíme s Honzou nějaký trip nebo nějaké video Supra Skyline. Podle mě to bude úplný banger. Zajezdíme si, projedeme 100 nádrží spolu a připravíme něco pro vás. Takže ještě jednou díky moc. Pokud máš nějaké dotazy, jak už jsem říkal, piš do komentářů pod tohle video a vidíme se u další prodejky s nějakým autem v sérii Made in Japan. Takže měj se hezky a zatím čau!